Určitě dobře znáte situace, kdy se cítíte trapně při nadýmání a zvýšené plynatosti. Přítomnost ve společnosti vám nedovolí uvolnění a vy riskujete vznik zdravotních problémů. Pokud jste v kontaktu s lidmi a kvůli obavám z nepříjemných situací zadržujete plynatost, pak se spodním prádlem Shreddies už žádné obavy mít nemusíte. Spodní prádlo Shreddies efektivně zadrží pach a především vám dodá jistotu ve společnosti. Hlavní předností spodního prádla Shreddies je funkce antiflatulence, kterou poskytuje flexibilní karbon. Diskrétní filtr nepropustí pach ani jeho šíření do okolí. Flexibilní karbonový filtr je navržen a testován vědci za použití nejnovějších technologií plynové chromatografie. Spodní prádlo Shreddies je navrženo a vyrobeno ve Velké Británii, a to s nejvyššími nároky na funkčnost a kvalitu. Už se nemusíte obávat nepříjemných situací vzniklých uvolněním pachu. Díky funkčnosti spodního prádla Shreddies můžete být uvolnění celý den. Shreddies, to je také pohodlný střih a příjemný materiál. Spodní prádlo Shreddies můžete prát bez problémů v pračce. Nestratí svoji funkci zadržování pachu. Vyvarujte se nepříjemných situací a užijte si uvolnění se spodním prádlem Shreddies, které zadržuje nepříjemný pach. Objednejte si Shreddies přes internet na tospodniprádlo.cz a nebo volejte na telefonní číslo na obrazovce. Objednejte si pánské trojbalení za 1990 korun a ušetříte 680 korun. A nebo si objednejte dámské trojbalení za 1490 korun a ušetříte tak 580 korun. Neriskujte zdravotní potíže zadržováním plynatosti. Se spodním prádlem Shreddies se můžete bez obav uvolnit.